co formuje ten vztah veřejnosti, ať je to občan, ať je to zastupitel, ať je to turista, kdokoliv, co vlastně formuje tu naši totožnost, image. Město Svitavy chce držet krok s dobou, i co se týká vlastní vizuální prezentace. A nyní, v době, kdy se začíná připravovat nové logo města, je tedy ideální čas seznámit s chystanými záměry i občany města. Proto byl na pondělí 29. dubna svolán další z kulatých stolů, tentokrát v aule Centra Fabrika. Je to zcela jednoznačně pochopitelný. A myslím si, že to není ani složitý a zároveň je to spojený. Jako není někdy potřeba vymýšlet jako raketoplán, aby to fungovalo. Jde to spojit přes jednoduché ilustrace, jednoduché fond. Setkání na kulatém stole mělo přinést určitý závěr v otázce vizuálního stylu města Svitavy, protože aktuálně řešíme, jak tento dokument vytvořit. Město Svitavy by ke konci roku, případně na začátku příštího, představilo novou vizuální komunikaci a během kulatého stolu byla vedena diskuze, jakým způsobem tuto záležitost vyřešit. Krásné, jasné věci, které jsou jednoduché na to, aby se aplikovat. Těch všech věcí, co si teďka ukazujeme, je hrozně důležitá jedna věc. Když se to logo udělá, je potřeba dostat to do toho procesu dál, aby se ty věci používaly, aby se užívaly, aby tomu ty lidi věřili, aby jim to přinášelo něco, aby je to, nechci říct, já nemám rád slovo inspirovalo, ale třeba těch stánků by je to mohlo inspirovat, že to jde prostě udělat hezky, sjednotit to, spojit to. A najít tam ten prostor, teď bych se musel vrátit k tomu frýtku, že tam bude malý nějaký symbol, značka, u toho bude popis. Nové logo města by mělo být představeno ještě před koncem roku a díky němu by mělo dojít především ke sjednocení používaných symbolů tak, aby byla vizuální komunikace města konzistentní. Své slovo zde dostane i veřejnost, kterou chce Městské informační centrum oslovit v dohledné době. Vytvořily se tady různé cedule různých barev, tak jak to po každý někdo dostal objednaný. A my se domníváme, že by, pokud bychom měli vytvářet nějakou propagaci, tak by měla být jednotná. A samozřejmě pokud jednotná, tak by měla dostat nějaký jednotný vizuální styl, včetně i loga, ale i nějaké strategie, kterou cestou se chceme vydat. Součástí vlastně zadání musí být nějaká definice identity města, to znamená totožnost, jo. Jedná se o určitý emoce, to, co bychom rádi prezentovali jak občanům, tak i vlastně návštěvníkům města. Čili bychom byli rádi, kdyby veřejnost mohla určitým způsobem sdělit, co vnímají vlastně ve Svitavách za ty hlavní atraktivity, za zajímavé, co je pro ně důležité, aby se veřejnost dozvěděla, na co by například pozvali návštěvníky do města. Jsme finančně omezený tím projektem nějak, to znamená prostředky máme omezený, proto aktuálně já vidím směr město a úřad. Některé loga jsou hrozný, ale ve finále toto dostat a pak z toho vybírat, předložit to lidem, ať si z toho vyberou, tak vám z toho musí skončit něco hroznýho. Jedná se jednak o logo i ty další nástroje, ty vizuální komunikace, protože to není jenom o té značce samotné, ale těch prvků je mnohem víc. A my bychom chtěli cestou spolupráce s profesionály, čili s nějakou agenturou, která nám právě pomůže s tou definicí toho zadání, zprostředkuje oslovení těch designérů a zejména sestavení poroty, tak aby vlastně ten výsledek byl profesionálně ohodnocen.